Má džulek na téhle věc, není možný. Na salto, ty máme posledy. A ten míč bude mít furt na hlavě. Já ho točím, vole. Je moc čokoládový v držce, to není možný. Ty vole, bábo, vole, lezeš mi tam do toho, prostě štěstí. Mama, čo, kde já půjdu? Musí trénovat jak svině, on. Já stačí trénovat tady, vole. To je hovno, to umím taky, vole, něco jiného, co neumím. To točíš taky? Ne, čekám. Ty nečeká, ty nefl... Taky umíš tohle. Má nějaký placatý nohy, to je možný. Jdem dál asi. To už píš, že? To se nauč. To je dobrý, ne? To ne, to se si vypodíme, ne? Co? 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 Co?